A lidi, tohle to je druhá informačka, pokud vím. A točím na Creative serveru, pokud budete chtít, napište do popisku videa, já vám lupnu IP a tady to jsem všechno postavil já. Vám to ukážu, ale tohle jsem nechápal, jak jsem to udělal. No, prostě nějak takhle. Tady mám sklad, věci. Druhý patro ještě nemám udělaný úplně, tady mám počítač. A tady mám jenom... takhle. A tohle je informačka druhá, pokud vím, takže jsem vám chtěl říct upravení hry od Giftco, takže bude to za 100 odběratelů. Nebojte se, nepoužiju nějaký generátor, fakt vám dám ten gift code, bude to prostě hra od gift code. Ta hra se bude odhrát tady na tom serveru, za 100 odběratelů vypukne hra. A chtěl jsem vám říct, že budu pravidelně natáčet, neboli každý den, takže ob dva dny bude video, jelikož se to bude ještě uploadovat. Takže to by bylo asi všechno a díky za pozornost, dávejte odběry, komenty a děkuju. Takže zdarec.